Takže máme to tak jako trošku svížněji, no. Není to píseň tak jako politická, opravdu není, jo. Spíše je taková náboženská trošku, no. Vlastně trošku i taková trošku pohřební, ale vy máte zase ty hřbitovy tady krásné na Slovensku. No. To je obrovský rozdíl mezi hřbitovama u nás a vašima hřbitovama. Fakt je to velký rozdíl, vy se o to opravdu staráte. Vám na té smrti prostě hodně záleží. No. Tak vám k tomu blahopřeji. Pojďme. František. A na hladinu rybníka svítí sluníčko. A kolem stojí v ústém kruhu cokoliv, které tam zasadil jeden hodný člověk. Jmenoval se František Výšerý, rodák z blízké vesnice.